pokochat se horama, dolama a taky něco sežrat. Jo. Takhle vypadá ta rozhledna. A ještě máme tady takhle druhou čokolád různých. A koupili jsme si takhle dvoje Vexta bonbóny. Tak už jsme tady. Budeme dělit budovy, pozemky a tak. Čauky, já se vám hlásím trošku z budoucnosti, protože tady tenhle ten vlog celý už mám skoro sestříhaný, akorát, že nemám nahraný úvod. Takže dneska máme sobotu, já jsem teď přišla ze semináře, je kolem 10. večer a potřebovala bych vám ten úvod nahrát, takže vám ho nahrávám teď. A vzhledem k tomu, že je to první vlog, tak mi přišlo správně vás tady tak jako trošku přivítat, než jenom jako začít. Dneska je neděle a jedeme na výlet, no. Takže vás tady vítám všechny. Chtěla jsem říct, že to je oficiálně můj první vlog, ale lhala bych, jelikož já už jsem jeden vlog točila, bylo to někdy v únoru, akorát, že jsem ho nikdy nesestříhala. Ačkoliv jsem se jako snažila, tak prostě jsem ho nesestříhala. No. Takže tohle není úplně první vlog, ale bude to první vydaný vlog. Takže já doufám, že se vám tady ten vlog bude líbit, chtěla bych jich natočit víc, což jsem říkala i v tom předešlém videu, který jste neviděli, v tom předešlém vlogu, ale prostě, jako já jsem chtěla vlogovat a hrozně mě mrzelo, byla třeba začala dostěhová sezóna a já jsem vám to nenatočila, natočila jsem vám to jenom na Reelsko a to je prostě pro mě jakoby málo. Já prostě chci víc jako na vás mluvit, chápete? A já bych právě zítra chtěla začít už točit zase další vlog, protože budou první Karlovy Vary dostihy. Takže jedu do Karlových Varů na celý den a chci vám to natočit, plus v pondělí další prostě věci, tak bych vám ráda točila a tady toho vlogu už se tak jakoby zbavila. Už ho prostě vydala, dost se stříhala, přidala tam tady ten úvod a pustila vám to. Takže tak. Takže znova doufám, že se vám tohle video bude líbit a užijte si to. Dneska máme neděli a už jsme na cestě do Krkonoš. Jedeme tam na jednu pracovní schůzku. A plus rovnou tak jako na výlet, pokochat se horama, dolama a taky něco sežrat. A máme sebou Belu, ale nebude vidět teď, protože spí. Takže tak a máme to ještě asi hodinu a 6 minut. Jsme teď na Orlenu a obě jsme si koupili párek v rohlíku jako naší první sváčů dnešního dne. Už máme za sebou pracovní schůzku a dopadla se myslím docela dobře, navíc jsme dostali koláč, takže pro mě dopadla rozhodně dobře. A myslím si, že i oni byli rádi, že jsme nakonec přijeli. On už nějakou chvilku šlapeme do kopce, jdeme se podívat na rozhlednu Žalí, takže jdeme po stezce a máme to asi hodinku cesty by to mělo trvat, takže tady šlapeme. Ono to nevypadá, ale je to docela kopec, ale nádhera, krásný les. Krásný výhled už. A to ani nejsme ještě nahoře. Myslím si, že nám ještě zbývá docela dost. Ale už teď je tady takhle krásný výhled. A už jsme docela vyšlápli něco. Smažák s hranolkama a já jsem si dala kinutý knedlíky borůvkový. Ty krás, jsem strašně dlouho neměla knedlíky teda. A jsem ráda, že jsou borůvkový, protože kdyby byly jahodový, tak to moc na to. Či borůvkový. Ještě jsem si dala kofolu. Malou. Mňam. Tak vám to tady ještě ukážu. Že jo. A docela se ochladilo. Fouká. Tak je to tím, že jsme nahoře, že jo. Jsme jako vejš zase, ale i tak se to jako zatáhlo. Předtím aspoň trošku svítilo sluníčko. Teď už ne. Hodná. No jo. Takhle vypadá ta rozhledna. Akorát tam nepůjdeme, protože zbylo to úplně nejde, no. Jsou tam blbý schody. Byli jsme na jídle tady v téhle
boudě, která je hned tady vedle toho. Tady není úplně výhled, ten je hlavně z té rozhledny, takže tady pod tou rozhlednou to úplně není, tady jsou všude stromy, takže zase toho tolik nevidíme, ale i tak to tady je krásné. Jenom teda škoda, že nemůžu na tu rozhlednu s balónem, že to nevyšlapem. Když jdeme zpátky dolů po té stejné cestě, teď už to bude lepší, protože pojeme, že jo, z kopce, prostě je logicky. Takže to už bude rychlejší takový a nebudeme třeba tak funět. A pak už jedeme zpátky do Prahy, až budeme dole. Krásný den, dneska máme pondělí, dneska už pracovní den bez výletu, bohužel. My jsme teď dojeli na dům v Kunraticích, který budeme nabízet, a plus parcelu. Takže jsme tady jeli pověsit plachty, ty vám za chvíli ukážu, jak tady visej na plotech, a teď se chystáme jet na Chodov, protože dneska máme předání domů v Měšicích a potřebujeme koupit nějaký dárečky. Já vám to aspoň takhle ještě ukážu. Takhle to má parcelu, tady ještě stojí žigulik, studna a tady je ten baráček. Tady ten dům, krásný, velký, na dobrém místě. Ještě vám ukážu ty plachty. Tady máme jednu plachtu takhle na bráně a ještě máme tady takhle druhou chlens. Takhle ještě z druhé strany je ten dům. Takže tak. Kunratice, krásné místo, máme je rádi, takže jsme rádi. Teď vyrážíme na ten Chodov, jedeme nakoupit nějaký ty dárečky pro naše klienty a kytičky. Akorát řešíme, že jeden z našich klientů nekouří ani nepije, což je trošku problém, protože jsme zvyklí dávat vždycky nějaký víno nebo šampus. Takže to musíme ještě nějak pořešit. Něco už máme, ale musíme ještě něco dokoupit. Takže tak. Dobře, tak jako... To hezký. Dostali jsme čokoládu. Tak nám tam vyjeli, Mačová. Děkujeme. A mohli bychom třeba tohle vybrat. Byli jsme v Blind, máme nějaký dárečky tam chodíme docela často. Je to tam dobrý. Teď jdeme ještě do Alby pro tašku a pro květiny jdeme někam. My už jsme všechny dárečky nakoupili, už jsme i dokonce v Měšicích. A já jsem vůbec nestíhala točit, protože to bylo najednou takový hektický všechno. Jsme přestali stíhat a bylo toho úplně moc, takže vám aspoň teďkon ale natočím, co jsme sehnali, jo. Takže základ, jo, tady ty krásný lilie, to je pro paní prodávající. A pak tyhle krásné dvě růžičky. Pak tady máme tady ty dvě lintašky, v každý máme tady tu sadu prostě čokolád různých a tady tohohle lint, na stole lint másla. A pak tady tyhle stejné tašce, je vlastně to stejná sada, plus tady tenhle pytlíček, to je pro děti, tam jsou takový čokoládové deštníčky a lžičky čokoládový. A jelikož děti jsou dvě, tak tady máme ještě tady tyhle zvýrazňovače, krásný, roztomilý. Takže každý dostane takhle jednu sadu zvýrazňovačů. Pak nám tady zbývají tady tyhle ještě dvě krásné taštičky. V jedné je tady tahle obrovská bohemka, protože ta rodina je opravdu velká, takže pořádná bohemka. A v té druhé je takhle ještě víno. Máme takhle, nakonec tomu jednomu klientovi jsme dali taky víno, protože mám tu manželku, tak manželka si určitě ráda dá. A vyrážíme teď přímo na místočinu, což je dům. Jinak dole chodíme docela často a vždycky, když tam takhle jsme kvůli něčemu, tak si kupujeme tady tyhle, já mám asi už jenom poslední, tady tyhle želé bonbony, mají asi 4 druhy a jsou naprosto, já úplně miluji, vždycky si dám na hrabu. Tady prolejzáme, kontrolujeme a přepisujeme. Vyjíždíme zpátky do Prahy a loučíme se tady s tou naší zakázkou.
Dneska už máme středu, já jsem se vám neozývala od pondělí vlastně od toho předání v těch Měšicích. A ono to bylo prostě všechno strašně hektický ty dny, takže se vám ozývám až teď. My teď stojíme akorát na benzínce a jedeme kousek od Prahy, jedeme na jeden takový hotel, kde s majitelem jednáme o dlouhodobou spolupráci, takže jedeme tam na schůzku. A koupili jsme si takhle dvoje Vexta bombóny. Tak, už jsme tady. Jdem to tady trošku obejít, zatím čekáme na majitele, až si pro nás přijde. Tady máme další z budov. Má to i takhle velký pozemek, ono to vede ještě až tamhle. Jinak ty budovy jsou tady 3. Prej se tomu říká křídla, tak prostě 3 křídla. Takže tak. A tady taky ještě parkoviště plus hřiště. Tady hned u toho vlastně takhle tady ještě vidíte ten pozemek a tu jednu z těch budov. Tady jsou takhle koleje a zrovna jede vláček. Dobrý na tom je, že vlastně tamhle je přímo zastávka vlaková. Každopádně momentálně to teda slouží k dlouhodobým pronájmům a takhle to ještě vypadá z druhé strany. Mají tady tu jenom vylahvi. Aha, tak tady, tak vem. Ještě něco? My už máme po schůzce, už jsme zpátky byli v kanceláři, teď jdeme teda jíst do nějaké restaurace, protože máme hlad a už je asi 1, tak jdeme na obídek. A s pánem majitelem jsme se teda nějak dohodli na nějakou dlouhodobou spolupráci, takže to dopadlo dobře. Takže teď nejméně rok nás čeká práce ohledně toho, budeme dělit budovy, pozemky a tak. Takže se těšíme. Teď už jdeme tady kousek do té restauračky. Dala jsem si malenovku. Normálně si dávám kofolu. Normálně si dávám kofolu, ale nemělý. Dala jsem si česnečku. Je dobrá. Si dala svíčkovou po dlouhé době. A já klasika, já jsem si dala zase řízek kuřecí. My už jsme zpátky v kanceláři. Ještě když jsme sem měli, ještě předtím, než jsme šli do restaurace, tak jsme si na benzínce koupili tady tenhle, já jsem se vzala tady ten závin s pudinkem a rozinkama. Takže to si teď dám a pak musím udělat ještě nějakou práci na času, takže tak. Já už jsem nějakou chvilku doma, máme 7:30 a my jsme se ještě rozhodli, že si objednáme teda Starbucks a objednali jsme si matchu. Já jsem si objednala tady tuhle tu moji oblíbenou, ona trošku chutná jako banánový milkshake. Je to jejich jakoby novinka, nevím, jestli to je limitka, ale minimálně to je novinka a mám ji hrozně ráda, hrozně mi to chutná, fakt je to hrozně dobrý. Takhle se to jmenuje, nerada bych to přečetla špatně, takže vám to radši ukážu jenom. A je to strašně dobrý a za chvíli si půjdeme udělat něco k jídlu. A pak je finále Survivora, takže budeme koukat na finále. Já jsem včera ještě byla v Rossmannu rychle, protože mi došel šampon na vlasy a ještě nějaký věci, tak jsem tam rychle skočila. A koupila jsem si tam tady tenhle lesk Narty od NYXu, protože jsem u jedné slečny na Instagramu viděla doporučení na něj. Takže jsem si ho vzala jsem si tady ten Ostin Jelly Icing, který ona přímo vlastně doporučovala. Je to takový jako narůžovělej lesk. Já teda lesky používám od jedné, nebo objednávám si od jedné značky vyloženě, ale jako ráda vyzkouším i něco nového. Takže tak a musím říct, že teda moc hezky voní a je i hrozně příjemný na těch chrtech. Takže tak. Já už tady ten vlog ukončím, protože zítra už nás nic moc zajímavého nečeká. Zítra máme takový trošku kancelářský volníčko. Budeme hlavně v kanceláři. A pak o víkendu máme nějaký zase schůzky a dostihy a tak. Tak tam bych zase chtěla natočit nějaký další vlog. A tady tenhle už bych chtěla právě nějak sestříhat, takže tak. Každopádně já se s vámi budu těšit u dalšího vlogu. Doufám, že se vám tady ten vlog líbil. A určitě dejte lajčíky, komentíky, znáte to, prostě klasika, říká to každej. A odebírejte mě a sledujte mě na Instagramu. Tak jo, tak zatím papa.